s datem 26. července. No a máme pro vás společně s Evou Chaloupkovou pozvánku taky na dnešní televizní noviny. Já jenom řeknu, že když si řekla lampa pomalu zasíná, tak osvětlovači utrpěli menší infarkt, tak pokračuje v příští neděli. Skutečně tady dneska se toho bude dít docela hodně a budeme mít výsledky té smutné události, vražda malé holčičky v Krnově, tam bychom možná mohli něco vědět víc od policistů. No a hoří nám v Holubkově, takže to bude taky asi zpráva dne, tam velký areál. Vy jste to tady prokrafali, dámy, jinak byste to slyšeli ve zprávách, ale prostě tady toho dneska bylo tolik holčičího, že vaše zprávy vás moc nebrali, jsem koukala dneska. Nevadí. Tak v tom případě by vás potom mohla vzít informace, která bude teda spíš pro chlapy, ale nechytáte ryby náhodou nikdo z vás. Ne. Vysíláme reportéra za jedním rybářem, který ulovil sumce, ale ten sumec měl, ty Marto, sice na těch šteklích dneska máš teda hodně vysoko, ale byl delší než ty. Měl 2,15 m. Tak tolik fakt nemám. Tyhle ty reportáže většinou mají úspěch, tak já se těším tak, jak bude rybička vypadat. Určitě. Se teda spíš vždycky představuje, jak by to bylo na tom grilu. No a potom ještě jedna taková informace o tom, už včera to vyběhlo, že piloti ČSA se nám bouří, protože ČSA chystá velké propouštění, hrozí dokonce stávkou. Dneska by nám měli říct, která by měl ten jejich protest vypadat. No a ještě vám ukážeme dneska, určitě se dívejte, to vy určitě obě dvě máte dobrý vkus, tak se vám možná líbí hezké domečky, předpokládám, že ano. A rekonstruuje se nám už dlouho po letech vila Tugendhat, brněnská slavná. A ta rekonstrukce už je poměrně pokročilém stádiu, ještě to není otevřený a náš štáb se tam dneska podívá. Tak no, já se půjdu podívat s naším štábem, protože já jedu do Brna, tak půjdu hodit tak, očko. Tak tam hoď očko, já myslím, že to bude stát za to, budu ti závidět, protože tam bych se jednou chtěla podívat. Asi teda počkám se až na tu rekonstrukci a tam bych se teda podívat chtěla. Tak to všechno uvidíte v dnešních odpoledních televizních novinách a v televizních novinách a taky máme dneska noční noviny, takže budeme to všechno monitorovat dál a dál. A samozřejmě TNCZ v případě, že byste chtěli úplně ty nejaktuálnější informace. Evi, my ti děkujeme, že jsi s námi dneska strávila dnešní holčičí snídani, no a jdeme se s vámi rozloučit. Co vy na to? Budeme se loučit, máme tady i program na ten zítřek, který můžeme prozradit. No. Jo. Já jenom vím, já čekám, jestli tam zazní ještě nějaký jingle, anebo jestli už se rozloučíme rovnou, ale loučíme se rovnou. Ano, budeme si povídat o hadech. Upozorníme vás, jak být opatrní v přírodě, abyste třeba neschytli nějaké to zmí uštknutí. A máme tam spoustu dalších témat. Takže si určitě zítra puste snídani. Zítra nebude holčičí, ta byla dneska opravdu výjimečně, ale jak už jsem říkala, tak v průběhu léta se můžete těšit na zajímavé koktejly, co se týče moderátorů. Ale my se přece jenom ještě půjdeme přesunout k našemu internetu, protože dneska jsme řešili samozřejmě i na Facebooku téma, které souviselo s dnešní holčičí snídaní.